Měsíc nás stále fascinuje svojí nedosažitelností. Pouze za cenu enormních nákladů na vědu a vývoj technologií a díky nezdolné vůli se nám podařilo zanechat na jeho povrchu stopy. Úžasné dobrodružství, při kterém se lidem na Zemi tajil dech. A dál nic. Po několika krátkých setkáních jsme měsíc opustili na dlouhých 40 let. Nastal ale čas k návratu. Měsíc opět bude cílem našich kosmických výprav. NASA plánuje vybudovat na povrchu měsíce trvale obydlenou základnu. Odrazový můstek, který umožní testovat technologie a postupy potřebné pro další velkou cestu. Na Mars. Je to začátek dlouhé přítomnosti člověka na měsíci. Stále jsme pionýry. Bude to velmi nebezpečné. Důležité výzkumy již začaly tady na Zemi. Na místech, která měsíc nápadně připomínají. Česká televize uvádí francouzský dokument 2019 Cíl měsíc. Od roku 2005 do roku 2009 probíhal v NASA ambiciózní program Constellation, jehož cílem bylo mimo jiné prozkoumat aspekty návratu člověka na měsíc a testovat postupy a vybavení připravované pro budoucí měsíční expedice. Výzkumem NASA pověřila několik odborníků. Jedním z nich je planetární geolog Pascal Lee, který povede 30členný tým vědců a inženýrů, pracujících na jednom z nejnehostinnějších míst naší planety. Žil jsem na různých místech světa. Narodil jsem se a vyrůstal v Hongkongu. Pak jsem se přestěhoval do Francie, kde jsem bydlel na internátě nedaleko Paříže. A v Paříži jsem chodil na univerzitu. Ale kosmický program mají tady, v Americe. NASA má úžasné plány na návrat lidí na měsíc a jednou se chce vydat i na Mars. Toto je místo, kde se sny o cestě na měsíc mohou splnit. Do Arktidy jezdíme každý rok, konkrétně na ostrov Devon. Bude to pro nás další důležitá sezona v terénu. Ověřujeme nejen možnosti průzkumu měsíce, ale také Marsu. Učíme se, jak tato tělesa zkoumat. Budeme testovat skafandry a hledat nové postupy, jak využít přetlaková vozidla při zkoumání měsíčního povrchu. A to všechno uskutečníme tady. Tady to začíná. Ostrov Devon je největší zcela neobydlený ostrov na světě. Leží jen 1000 kilometrů od severního pólu a nehostinné podmínky, které zde panují, jsou pro kosmické agentury neocenitelné. Místní krajina nápadně připomíná povrch měsíce. Osada Resolute Bay je pro většinu lidí konečnou stanicí. Poslední zásobovací zastávka dobrodruhů mířících na severní pól. Pro vědce, kteří se mají připojit k Pascalovi a jeho týmu, je to však stanice přestupní, kde nasednou do pronajatého letadla. Charles Frankl je zde v úloze lunárního geologa. Po následující 3 týdny bude testovat nový skafandr a pokusí se zjistit, jestli splňuje požadavky pro průzkum povrchu měsíce. Pro Charlese to však není první návštěva na odlehlém ostrově Devon. Na tomto malém kousku měsíce uprostřed kanadské Arktidy je již podruhé.
Ahoj, Pascale, rád tě zase vidím. Já tebe taky, Tome. Rád tě vidím. Hej, Pascale. Všichni v základním táboře Houghton Mars Project na ostrově Devon mají stejné životní podmínky. Budou spát ve stanech stojících přímo na zmrzlé zemi. Základna je postavená ve tvaru hvězdy, takže se můžeme dostat z jednoho modulu do druhého, aniž bychom museli vyjít ven. Využíváme spojovací uzly a jednotlivé moduly se napojují na různé strany. Ze stejných důvodů bychom podobně organizovali i základnu na Měsíci či Marsu. Tady je komunikační stan. Toto je komunikační místnost, která je prostřednictvím satelitu neustále ve spojení s vnějším světem. Odsud se předávají data ze základny do NASA. Zároveň je to jakési řídící středisko, jehož úkolem je koordinovat práci týmů během simulovaných výzkumných výprav. Alfa, hlásí se základna. Rozumím, pokračujte opatrně, ale pospěšte si. Konec. Andrew Abercrombie je zástupcem NASA na ostrově Devon. Jeho úkolem je dohlížet na to, aby testy probíhaly přesně podle detailních specifikací programu Constellation. V současnosti schválený návrh zahrnuje vybudování základny v polární oblasti Měsíce. Prozatím počítáme s jejím umístěním na okraji kráteru Shackleton. Jehož velikost je zhruba stejná jako v případě kráteru Houghton, ve kterém právě stojíme. Tady je umývárna a sprcha? A máte teplou vodu? Ano, máme. Pro případ potřeby máme plynový ohřívač na vodu. To mě uklidnilo. Na tomto místě shromažďujeme veškeré splašky a posíláme je zpět do Resolute Bay. Na Měsíci ale bude potřeba je recyklovat. Dají se do zásobníku s řasami, které odpadní vodu vyčistí. Část pevného odpadu spalujeme přímo tady. A tam je stanové městečko. Je potřeba oddělit místo pro spaní od skladu potravin. Pro případ, že by se kolem potulovali lední medvědi. To je správné. Medvědi půjdou po jídle a ne do tábora. Přesně tak. Tady je lékařské středisko. Jean-Marc Comtois se zabývá telemedicínou. Pomáhá nám v táboře, pokud máme jakékoliv zdravotní potíže. V podmínkách, jaké panují tady na ostrově Devon, můžeme zkoušet věci a ptát se na otázky, které by nás v laboratoři v Montrealu nebo Paříži určitě nenapadly. Učíme se objevovat. Znovu a znovu. Comtois testuje pokročilé technologie, které budou pro lékařskou péči na Měsíci nepostradatelné. Lékař na Zemi bude muset pomocí dálkově ovládaných nástrojů provádět operaci nemocného astronauta na lunární základně. Cítím se tu jako na lunární základně někdy v roce 2050. Když něco potřebujeme, nemůžeme jít do obchodu na rohu a koupit si to. Terén tady na ostrově Devon se podobá měsíčnímu. Je to dokonalý cvičný poligon, jedno z mála míst, kde můžeme všechno otestovat. Abychom mohli stejně pracovat na Měsíci, musíme dokázat tato zařízení zprovoznit v těch nejtěžších podmínkách na Zemi. Ale je zde i další důvod, proč si vědci myslí, že se ostrov Devon podobá Měsíci. Protože jsou zde ty nejlépe zachované impaktní krátery na Zemi. A to je důležité, protože místo vybrané pro první trvale osídlenou základnu na Měsíci se nachází uvnitř kráteru, který je velký jako kráter Houghton, kam se Pascal Lee a Charles Frankl vydávají. Pohybujeme se rychlostí asi 16 km za hodinu. To je maximální rychlost, jakou může jet přetlakové vozidlo vyvíjené pro Měsíc. Rozumím.
Teď je to, jako bychom se vynořili ze stínu valu a směřujeme k osvětlenému hřebení kráteru. Ano, na měsíci by to byla dramatická změna. Dostali bychom se z oblasti ve stínu, kde je minus 200 stupňů, do osvětlených partií, kde je přes plus 100. V jedné sekundě dojde ke změně teploty o 300 stupňů. Je těžké se na měsíci vhodně obléct. Tady si můžeme celý kráter Houghton prohlédnout. Má průměr 20 kilometrů. Nevím ale, jestli ho vytvořila planetka či kometa. Je asi 39 milionů let starý. A nevíme ani, jakou rychlostí se to stalo. Průměrná rychlost se pohybuje mezi 15 až 25 kilometry za sekundu. Energie, která se uvolní při takovém nárazu, je srovnatelná s výbuchem několika atomových bomb. Rázová vlna spálí atmosféru a podloží se roztaví. Kráter se vytvoří během sekundy. Toto je impaktní kráter o průměru asi 20 kilometrů. Jeho velikost je srovnatelná s měsíčním kráterem Shackleton. Ten se nachází blízko jižního pólu měsíce. A je to jedno z míst, kde by v budoucnosti mohla vzniknout trvale osídlená měsíční základna. NASA se o kráter Shackleton zajímá, protože jeho dno je ve stínu, ale vrcholky jeho valu jsou trvale osvětleny. A to je výhodné pro umístění nepostradatelných solárních panelů. Na dně kráteru by se rovněž mohla vyskytovat ta nejdůležitější surovina – led, který sem v minulosti mohly přinést úlomky komet. Možnost získat vodu na místě by byla neocenitelná. Výzkumníkům by se hodila nejen k pití a zalévání rostlin, ale také pro extrakci kyslíku k dýchání a vodíku jako paliva. To by byl úžasný zdroj, kdyby se ho podařilo objevit, ale měsíční hornina je mimořádně suchá. Pokračujeme? Jistě. Geologové hrají významnou roli při všech současných vědeckých expedicích. Geologie umožňuje pochopit uspořádání hornin a složení půdy. Je však také klíčem k chápání základů historie planety. Horniny jsou skutečnými knihami. Knihami, které vyprávějí příběh. Když geolog vidí těleso, jako je měsíc, není to pro něho jen hromada kamení. Pro ně je to knihovna. Chtěl bych letět na měsíc. Mám větší šanci se tam dostat jako geolog, než jako raketový inženýr. Protože pokud jste dobrý raketový inženýr, budou vás chtít udržet na zemi. Ale geologa tam pošlou, aby sbíral horniny. Z 12 mužů, kteří se prošli po měsíci, pouze Harrison Schmidt nebyl voják. Byl to geolog. Muž, jehož měsíční výzkumy z něj mezi vědci udělali legendu. A byl rovněž jediným astronautem, který zvedl svůj ochranný štít. Přestože riskoval poškození zraku, chtěl spatřit skutečné barvy měsíčního povrchu. Je jisté, že s nadcházejícími výzkumnými lety na Měsíc a Mars uslyšíme o geolozích ještě mnohokrát. Jsme zpět na výzkumné základně. Pro Pascala a jeho tým, stejně jako pro budoucí měsíční mise, je jednou z klíčových otázek jídlo. Na ostrově Devon nejsou přirozené zdroje potravy. Doprava potravin proto představuje problém. Dieta členů týmu musí být pečlivě naplánována. Složení stravy se projevuje na psychickém stavu a pracovním výkonu. Vyhlídka na dlouhodobé cesty pryč ze Země stimuluje představivost nejen vědců a inženýrů, ale také agronomů. Pomyšlení na průzkumníky vesmíru, kteří si mohou vypěstovat čerstvé jídlo pro vlastní potřebu, je lákavé. Přináší však technologické obtíže.
Ve skleníku na ostrově Devon mají model zařízení pro budoucí lunární základnu. Může pracovat nezávisle, nebo je možné ho ovládat na dálku. Využívá hydroponie, nepotřebuje tedy půdu. Rostliny vstřebávají živiny rozpuštěné ve vodě. Přínos je rovněž psychologický. Skleník s rostlinami, které vidíte růst, to je něco, co vás spojuje se životem na vzdálené zemi. Je to, jako byste sebou měli svého zvířecího mazlička. V nehostinném prostředí tady na ostrově Devon nebo na Měsíci dosahuje psychická rovnováha člověka svých limitů. Psychologové se domnívají, že kontakt s rostlinami nebo zvířaty je vhodný při boji proti depresi. A důkazem je i Pascalova fenka Ping Pong, kterou vzal sebou na tuto misi. Neustále ji má po svém boku. Výzkum vesmíru a měsíce především si nelze představit bez jednoho z nejsložitějších prvků vybavení, jaké má astronaut k dispozici, bez skafandru. Tom Chase je inženýr, který se specializuje na vývoj kosmických obleků. Společnost, pro kterou pracuje, má dlouhodobé zkušenosti. Dodává skafandry astronautům pracujícím na Mezinárodní kosmické stanici. Byl jsem ještě dítě, ale vzpomínám si na mise Apollo a pamatuji si, jak Neil Armstrong poprvé vstoupil na měsíc. Nechtěli jsme jít do školy, abychom vše mohli sledovat v naší černobílé televizi. Bylo to prostě fantastické. Ještě si z té doby pamatuju, jak jsem pořád dokola kreslil obrázky raket, lunárních modulů a astronautů. A říkal jsem si, to musí být úžasné. Pokud by se to rozbilo, musel bych to přerušit. Důvod, proč jsem tady a pracuji na tomto projektu, je podpora činnosti v kosmickém obleku. Naše společnost poskytla pro tento účel několik prototypů. Víte, měli bychom tam dát... Dejme tam nějakou podložku. Jedná se o skafandry, které byly postaveny pro testování jedné či dvou skutečných komponent. Zbytek je pouze na oko. Vypadáte báječně. Budete se muset hodit do gala, abychom s tím pohnuli. Jasně. Musíte pochopit, že skafandr není jen oděv. Je to velmi složité zařízení. Obsahuje systém podpory života, má štít, který vás chrání před okolním prostředím. Má komunikační systém a zabudovaný počítač. Je to v podstatě ta nejmenší kosmická loď, jakou si můžete představit. A zároveň něco, co vám umožní provádět průzkum ve smrtícím prostředí. Je to jediná věc, která vás dělí od zbytku vesmíru. Tento prototyp pomůže Chaseovi pochopit potřeby budoucích průzkumníků, pokud jde o mobilitu a funkčnost skafandru při aktivitách mimo loď či modul. A jinak? Pozor, máš nad hlavou dlouhou tyč. A dobře, to bude asi problém. Jednoduchý úkol, ohnout se a zvednout z povrchu měsíce kámen, byl ve skafandrech programu Apollo velmi obtížný, protože astronauti byli prakticky uvnitř nafouknutého balónu. Museli vynaložit značné úsilí, aby se jim ho podařilo ve spojích ohnout. Zjistili jsme, že to není hmotnost obleku, která představuje problém. Je to odpor materiálu, co činí skafandr těžko ovladatelným. Doufáme, že obleky, které připravujeme pro budoucí mise, budou v tomto ohledu více akceschopné. Pokrok mezi programy Apollo a Constellation byl mimořádný. Nové skafandry umožňují snazší pohyb. A na platformě základního modelu je dokonce možné připravit modifikace pro speciální účely. Pod Tomovým pečlivým dohledem zažívá Charles okamžik, na který dlouho čekal. Provádí geologický průzkum ve skafandru. Uměla bych si představit i lepší počasí. To já taky.
Dnes jsem se hodně naučil, když jsem sledoval naše geology při průzkumu. Potřebují se dostat i na ten nejstrmější sráz a urazit kus pevné skály, jen aby dostali vzorek, který chtějí. Nezajímá je tento materiál, který je již porušený a odpadává. Proto potřebují, abychom skafandr vybavili pevnými botami, které jim umožní vyšplhat až k těm výčnělkům. Musíme jim poskytnout potřebnou flexibilitu, aby se dostali tam, kam potřebují. To je náš úkol. Charles provádí základní geologický průzkum. Rozbíjí horninu kladívkem a dává vzorky do sáčku. Rutinní práce každého geologa v terénu. Ale nyní, když je oblečen do skafandru a má jen omezené množství kyslíku, musí zvažovat každý pohyb a neustále přehodnocovat cíle. Po každém experimentu následuje krátká porada, která zajišťuje, aby zpětná vazba ze strany vědců byla okamžitá a neskreslená. Informace jsou hned použity k aktualizaci postupů a scénářů. Ve vesmíru je málo prostoru pro improvizaci. Měli jste nějaké problémy s vybavením nebo nástroji? Nebylo málo sáčků na vzorky? Ne, sáčků jsem měl dost. Byl ale problém s jejich rozměry. Měl jsem nějaké malé, ty byly v pořádku, stejně jako ty velké, ale potřeboval bych i něco mezi tím. Tohle by pro mě byla ideální velikost. Rozumím. Sáček na vzorky je běžné vybavení geologa. Zajímavé kusy hornin je potřeba uložit do jasně popsaného sáčku. Zní to jednoduše, ale když máte rukavice a pracujete ve snížené gravitaci, je to obtížné. Stačila vám ta čtvrt hodina na povrchu? Ne, čtvrt hodina to je frustrující. Můžete dokončit přidělený úkol, vyfotografovat místo před a po odběru vzorku, ale nemáte čas se porozhlédnout okolo, jestli tam není něco jiného zajímavého. Bránilo vám něco dokončit práci podle plánu? To je otázka tréninku a zkušeností. Doufám, že se mi taková nepříjemnost již nestane. Nevěděl jsem, jak správně použít fotoaparát. Měl zapnutý blesk, ale já potřeboval začít panoramatickým záběrem. Trvalo 30 sekund, než se nabil blesk. Ztratil jsem tím 5 minut z 15 a to je hodně. To je zajímavé, protože pokud je činnost mimo modul striktně časově omezena, počáteční zdržení znamená, že zbytek práce je potřeba udělat ve spěchu. Když takovým problémem ztratíte 5 minut na začátku, po zbytek času panikaříte. Zdá se mi, že čtvrt hodina je příliš málo. 20 minut až půl hodiny je minimum. To jsou skvělé výsledky, velmi přínosné, opravdu dobrá práce. NASA potřebuje zpětnou vazbu z terénu, aby mohla vyvinout skutečně funkční nástroje. Laboratoř a počítačové simulace k návrhu akceschopného geologického skafandru pro práci na povrchu měsíce nestačí. Ale geologové by také rádi věděli, co se děje pod povrchem. Brian Glass pracuje na vývoji nástrojů, které umožní poodhalit tajemství skrytá pod vrstvou měsíčního regolitu. Vzpomínám na Harrisona Schmidta a jeho procházku při misi Apollo 17. Byl prvním geologem na měsíci. Podařilo se mu zkombinovat geologický výzkum s průzkumem vesmíru. Vnímám ho v určitém ohledu jako skutečného průkopníka. Brian a jeho kolegyně Joanna Cohenová zkoušejí speciální vrták. Pokud bude fungovat, jak doufají, bude použit také na měsíci. Povrch měsíce je stejně tvrdý jako věčně zmrzlá půda na ostrově Devon. Joanna a Brian chtějí, aby budoucí průzkumníci měsíce měli k dispozici plně automatický přístroj, který nespotřebuje mnoho energie. To by astronautům ušetřilo čas a zvýšilo jejich bezpečnost. Astronauti nemůžou čekat, až přístroj dokončí svoji práci. Musí být schopen se připravit, samostatně vyvrtat díru a oznámit, co je pod povrchem. A jak vidíte, vrtání probíhá samo. Všechno je automatické? Ano, automatické. S využitím energie, jaké spotřebuje 50-wattová žárovka, se Brian a Joanna po několika dnech s tímto vrtákem přiblížili cíli. Blížíme se ke 2 metrům. Jo, dokázali jsme to. Pro astronauty je výkon vrtáku důležitý. Úspěch je povzbuzením i pro výzkumníky, kteří začínají pociťovat izolaci ostrova Devon. V tomto prostředí a při práci, kterou děláme, byly moje emoce po celou dobu jako na houpačce.
Když se něco pokazí, je to velmi stresující, protože nemáme kompletní sadu nářadí, abychom si s tím poradili. Nemáme tady dílnu. Všechno je to o tom, co tady najdeme a co s tím můžeme udělat. Ale když se problém nakonec podaří vyřešit, je to obrovský úspěch a práce tady se stává odměnou. Jednu mimořádnou odměnu ale pro vědce připravila i příroda sama. Během tří letních měsíců, kdy zde vědci pracují, slunce nezapadá, nenastává noc, kromě dneška. 30 sekund. Jednou či dvakrát za století nabízí tanec slunce a měsíce nepočetným návštěvníkům ostrova Devon během úplného zatmění slunce několik minut noční temnoty navíc. Vidím to. Tamhle to je. Vidím to. Temnota trvá pouze několik minut. Oslavy jsou krátké a práce na základně se znovu rozbíhá. Na programu je fyziologický výzkum astronautovy spotřeby kyslíku při práci ve skafandru. Pokusným králíkem bude Marcelo Vasquez, specialista na monitoring záření. Stále si to pamatuji, i když jsem byl velmi malý. Z Argentiny jsme mohli spatřit jednu z kabin Gemini, když nad námi prolétala. Nikdy nezapomenu na tu drobnou vzdálenou hvězdičku nad našimi hlavami. Mám to pořád v sobě. Je to jako virus, kterého už jsem se nezbavil. GPSka běží? Dobře, potřebujeme to aktivovat. Nastav číslo. Tak, můžeš přejít do výchozí pozice. Jsi ve výchozí pozici. 3, 2, 1, běž. Marcelo má v plánu usilovný pochod, během kterého bude sledován jeho srdeční tep kvůli spotřebě kyslíku. Oboje se může měnit podle obtížnosti terénu. Na měsíci během vycházek monitorovali srdeční činnost astronautů a zjistili, že byli vyčerpaní. Měli tep 180 až 200 za minutu, proto je řídící středisko poslalo do modulu. Dobře. Veliteli dochází kyslík, spotřebovává ho víc než normálně. Oba jste spotřebovali o trochu více i při testech na hřebení. Takže vám dojde za méně než 7 hodin. Pokud mají vysokou tepovou frekvenci, nemohou dokončit naplánovaný program. Je to pro ně značný psychický tlak, protože je to krajní situace. Díky Marcelovým testům budou vědci schopni vytvořit matematický model, který umožní odhadnout, kolik kyslíku je potřeba pro danou vycházku v novém modelu skafandru. Rovněž musí být k dispozici rezerva pro případ poruchy vozidla, kvůli které by astronauti museli dojít zpět na základnu pěšky. To však není jediný Marcelův přínos k bezpečnosti astronautů. Vydá se kolem základny s podivným přístrojem. Je to dozimetr, který měří radiaci v okolním prostředí. Účelem zařízení je ujistit vědce a posádku základny, že nejsou během pobytu na ostrově Devon vystaveni nebezpečné úrovni radiace. Marcelo potřebuje ověřit, zda tento typ přístroje budou moci používat také astronauti na povrchu měsíce. Tedy v prostředí, kde budou vystaveni vyšším dávkám radiace než na Zemi. Podobný přístroj zcela jistě bude jak na měsíční základně, tak na palubě malého přetlakového vozidla. Astronautům hrozí kvůli zvýšené radiaci různé nezhoubné genetické mutace nebo rychle se rozvíjející rakovina.
Když jsme vystaveni vysoké dávce radiace, mohou se smrtící následky dostavit již během 24 až 48 hodin. Pokud by na Slunci došlo k erupci, mohly by smrtící částice zasáhnout povrch Měsíce. Všichni by se museli schovat do krytu. Krátká doba trvání misí Apollo v kombinaci s prací astrofyziků pomohly uchránit astronauty před smrtelnou dávkou radiace. Hrozí ale jiný nepřítel, který může vyřadit z provozu zařízení, na kterém závisí astronautův život. Prach. Neustálé dopady meteoritů rozmělnily horniny a vytvořily místy až metr hlubokou vrstvu prachu. Částice jsou mimořádně jemné, měří méně než mikrometr, což je srovnatelné s velikostí bakterie. Prach je hrubý a proto byste ho neměli vdechovat, což se ale může stát, když se vracíte do obytných prostor s odebranými vzorky. Váš skafandr je tímto prachem pokrytý a částice se dostanou kamkoliv. To je nebezpečné pro vzduchotěsné spoje, když potřebujete zavřít dveře nebo pro elektroniku. Nové skafandry by však měly pomoci udržet prach venku. Přechodové komory nebo těsnící dveře nebudou vždy potřeba. Zadní část skafandru přesně zapadne do vnější stěny vozidla a astronaut vyleze z obleku otvorem v zadní části. Mám tady svoji navigaci a v ní předem naplánovanou vycházku kolem základny. Takže se pokusím postupovat podle tohoto plánu. Na svém těle má Marcelo připevněno spoustu senzorů. Chce získat data, která mu pomohou odhadnout množství energie, které spotřebuje během aktivit prováděných ve skafandru. Myslím, že je to poprvé, co tady na základně měříme odezvu metabolismu na práci ve skafandru. Pokud se ti bude zdát, že se zastavila ventilace, okamžitě přijď ke mně, protože to může být důležité. Nějak mi dej vědět, třeba mávej rukama nebo si sedni, jasné? Rozumím. Dobře, tak jdeme na to. Tentokrát je Marcelův pokus ještě blíže skutečnosti, protože má na sobě skafandr. Kombinací těchto dat s výsledky získanými během jeho první vycházky bez obleku bude moci jednoduše odhadnout a předpovědět, jaké množství energie astronaut vynaloží. To vědcům umožní lépe předvídat problémy se zvýšenou spotřebou kyslíku, s vydechovaným oxidem uhličitým a také s kondenzací vodní páry uvnitř skafandru. Rozumím, co se děje? Je to opravdu náročné v tom obleku. Hodně se ti to zamlžilo. Ventilace stále pracuje, ne? Ano. Dobře, přemýšlím, co bychom s tím mohli udělat. S kondenzací vodní páry měli astronauti problémem vždy. I když jsou dnešní skafandry technologickými zázraky, nikdo zatím nepřišel na lepší způsob, jak zabránit mlžení průhledu, než je trocha tekutého mýdla. Dobře. Marcelo, jsi v pořádku? Nikam nespěchej, pozor na obličej. Tady napravo. Tak jo. Už je to dobré? Ano. Každý skafandr je unikátní výrobek, který potřebuje řadu úprav v terénu, aby byl schopen zvládnout vše, k čemu byl navržen. Pokud by si pociťoval bolest hlavy, i velmi slabou, i hned mi řekni a na chvíli zastavíme. Po úpravách elektroniky větrání vše opět funguje. Marcelo tak může pokračovat v naplánované práci, skoro jako by byl na Měsíci. Vidíme vás. Teď už mi věříte, že jsme tady? Už ti věříme, že tam jste. Je to překrásné, bude to jeden z nejúžasnějších okamžiků mého života. Je to výjimečná zkušenost, protože když se na ostrově Devon obléknete do skafandru a otočíte se směrem do krajiny, jako by vás to přeneslo pryč ze Země. Fyzicky i psychicky si připadáte jako na jiné planetě.
Konec krátkého polárního léta se blíží. Teploty brzy poklesnou k minus 50 stupňům. Arktida. Já slyšela Cancún. Cancún? První sněžení nepotrvá dlouho, ale je potřeba zahájit poslední test. Simulovaný průzkum měsíce pomocí dvou vozidel. Pascal a jeho tým dolaďují poslední detaily expedice. Otázka, kterou si musíme položit, zní, bude tato trasa přínosná nebo ne? Je důležité, abychom předem identifikovali různé cíle a shodli se na jejich vědecké důležitosti. Podobnost kráteru na ostrově Devon a kráteru Shackleton na měsíci umožňuje do detailu vyzkoušet výstup astronautů na povrch měsíce. Víte, že se zatím jedná o hrubou představu toho, co bude potřeba při pohybu vozidel ve volném terénu a jeho plánování. První tým opustí základnu tímto směrem. Expedice kolem kráteru bude příležitostí k otestování scénářů NASA. Dvojice vozidel se vydá na cestu po obvodu kráteru, každé po jiné straně. Pokud vše půjde podle plánu, znovu se setkají za dva dny. A tady je místo setkání s druhým vozidlem. Je to vhodná lokalita k zastavení s docela malebným okolím. Na měsíci by to mohl být permanentně zastíněný okraj kráteru nebo něco podobného. Pro nás je to místní kaňon. Program je navržen tak, aby byl bezpečný, ale také vědecky přínosný. Dvojice vozidel může takto pokrýt větší oblast a pokud se jeden z týmů dostane do problémů, ten druhý může přijet na pomoc. Od dob legendárního roveru pro mise Apollo jsme dosáhli značného pokroku. Původní lunární rover neposkytoval astronautům ochranu a práce s ním představovala velmi náročný úkol. V rámci programu Constellation NASA vyvinula zcela nové vozidlo s přetlakovou kabinou a vlastní zásobou kyslíku. Astronauti tak budou moci během jízdy odložit skafandr a odpočívat. Tak jo, v první řadě chceme mít s sebou veškeré vybavení potřebné pro zvolenou trasu. Takže si společně projdeme tento seznam. Potřebujeme vysílačky, vybavení pro první pomoc, zbraň, těsnění, vlečné lano, náhradní pneumatiky, kompresor. Každý se nějakým způsobem účastní této expedice. Skupina je rozdělena na dva týmy podle plánu sestaveného NASA. Program vyžaduje, aby každý tým navštívil 4 místa, předem identifikovaná na satelitních snímcích. Tým Alpha doprovází na trojici čtyřkolek vozidlo Humvee, které řídí Pascal a Andrew. Míří na západ. Tým Bravo pod vedením Charlesa a Briana má dokonce 6členný doprovod a vydává se na východ. Místo setkání je dohodnuto. Týmy se opět shledají za dva dny na opačné straně kráteru. Mezitím ujedou vzdálenost asi 100 kilometrů. Týmy nebudou postupovat rychleji než nové měsíční vozidlo, které může jet maximálně 16 kilometrů za hodinu. Na ostrově Devon je stejně lepší jezdit pomalu. Jednou z nejúžasnějších věcí na ostrově Devon je, že kamkoliv se vydáte poprvé, jste skutečně první člověk, který tam kdy byl. Oba týmy zůstávají v kontaktu se základnou. Stejně jako astronauti na měsíci budou udržovat rádiové spojení s řídícím střediskem na Zemi. Naše současná pozice je 42438 východně. Díky za aktualizaci. Konec. Rozumím, konec. Ozývají se nám každých 15 minut a předávají nám informace o poloze, které vkládáme do systému, abychom věděli, kde jsou.
Díky programu, jehož autorem je Nick Wilkinson, je možné plánovat postup a sledovat polohu expedic na mapě v reálném čase s přesností 1 metru. Tým Bravo mezitím pokračuje v cestě roklinou na okraji kráteru, která je částečně zaplavena tajícím permafrostem. Pascal ve vozidle zkoumá planinu, která zatím nemá jméno. Zastavíme tam, na okraji stínu. Myslíš, že bychom měli zastavit a pořídit panoramatický záběr? Stejně jako astronauti z Apollo, i Andrew pořizuje fotografie okolí pro účely mapování. Když zkoumáte neznámou oblast, je její zdokumentování důležité. Pořizují se panoramatické fotografie zajímavých útvarů se záznamem přesné polohy. A neznámé místo musí dostat jméno. To je privilegium objevitelů. Pojmenujeme to tady. Mohla by to být planina Ping-Pong. Planina Ping-Pong? To zní dobře. Tým Bravo má zpoždění, zdržela je prasklá pneumatika. Zatímco Will Jess opravuje, ostatní členové týmu mají pauzu a obdivují krásy nedotčené krajiny. Jsou prvními lidmi, kteří tímto údolím prošli. Pojmenovali ho Údolí planety opic. Dobře, tak nasedáme a jedeme. Kontrolo, tady je tým Alfa, ohlaste se. Slyším, mluvte. Vozidlo je v bezpečí. Žádáme o povolení k výstupu. Pascal a Andrew jsou připraveni k opuštění vozidla a průzkumu terénu. Přesně jako při skutečném výstupu na povrch měsíce musí dvojice dodržet bezpečnostní postupy NASA. Například dokončit plánované úkoly v limitu, který je daný zásobou kyslíku. Dobře, Jonathane. Zůstanu na tomto místě ve vizuálním kontaktu s vozidlem. Pascal pokračuje se všemi nástroji. Jako bezpečnostní opatření zůstávají Pascal a Andrew na dohled. Stejně jako v případě Apollo, jeden z páru provádí výzkum, zatímco druhý činnost sleduje a je připraven pomoci. Tento postup byl pečlivě naplánován. Každý astronaut má na zápěstí skafandru místo na poznámky. Inženýři programu Apollo astronauty překvapili kreslenými vtípky. Myslíte si, že jste vtipní? Díky instrukcím ze základny a satelitním snímkům se týmu Bravo podařilo najít zkratku a dohnat zpoždění. Pascal a Andrew mezitím pokračují v práci v terénu. Pascal odebírá vzorky podle zdlouhavé procedury NASA. Nejprve musí připravit kalibrační zařízení, které následně vědcům umožní přesně rekonstruovat původní barevnost vzorků. Pečlivá kontrola pohybu astronautů garantuje bezpečnost a efektivitu. Je to však zároveň stresující faktor, který může oslabit jejich vědecký instinkt. Historie vědy je totiž plná nečekaných objevů. Co to může být? Kámen? Odebírám větší množství vzorků do jednoho sáčku. Jsou pěkné. Ano, rozumím. Kosmické záření. Nejdelší mise na povrchu měsíce trvala 3,5 dne. Nyní, když NASA plánuje expedice trvající několik měsíců, budou mít průzkumníci více volného času. Díky tomu nebudou mít pocit, že pracují jako roboti. Výstup dokončen. Trval celkem 39 minut. Rozumíme, Alfo. První vozidlo představuje tento zelený puntík.
Druhé je na pozici označené oranžově, takže když se naposledy ozvali, byli od sebe jenom pár set metrů. Musí dorazit do oblasti označené modrým trojúhelníkem. To je místo setkání. Tady řídící středisko. Slyšíme se? Brianne, tady je Alfa. Právě jsme se setkali s týmem Bravo. Čekáme na další pokyny. Scénář, navržený NASA, se ukázal jako užitečný. Bylo však obtížné předpovědět okamžik, kdy se oba týmy mohou setkat. V neznámém terénu se rychlost pohybu značně mění v závislosti na překážkách a technických potížích, které se mohou objevit. Získaná data budou zaslána do NASA k analýze. A nové poznatky budou aplikovány v rámci dalších testů, například na základně v Arizoně, kde se zkouší prototyp nového přetlakového vozidla. Středisko, tady Alfa. Pokud na nás nemáte žádné další požadavky, budeme pokračovat a považujeme tento test za dokončený. Dobrá práce. Děkujeme za podporu. Mnohokrát děkujeme, Alfo. I z našeho pohledu to bylo fantastické. Dneska jsme se hodně poučili. Základna přepíná a končí. Byl to úžasný den. I počasí stálo při nás. Bylo to výborné. Bylo naprosto neuvěřitelné a zábavné to sledovat. Neztratili jsme se, neuvízli jsme, poradili jsme si s opravami vozidel. Museli jsme projet oblasti, kterou před námi skutečně nikdo nejel. Nebyly tam žádné stopy ani cesty. Pro mě bylo nejvíce obohacující zkušeností tohoto léta zaměření na způsob plánování a realizaci těchto mimořádně dlouhých přejezdů, které jednou budou probíhat na Měsíci. Splnili jsme všechny úkoly a na čas. Neuvěřitelné. Ano, stihli jsme to. Testování je u konce. Všichni mají smíšené pocity. Těší se, že si znovu užijí pohodlí domova, ale cítí i smutek, že opouštějí toto úžasné místo. Ostrov Devon splnil očekávání. Je ideálním místem, kde se lidé mohou naučit, jak přežít na Měsíci. Je mi líto, že už odjíždíme. Budeš nám chybět. Jsem šťastná i smutná zároveň. Skupina se nyní rozdělí. Příští rok přijede nový tým, aby pokračoval v testování a používal nové metody. Všichni tito vědci sní o cestě na Měsíc, ale většina má jen pramalou šanci, že se sen stane skutečností. Přesto mohou být hrdí na to, že se podíleli na dobývání vesmíru. Posledním, kdo základnu opustí, bude Pascal. Musí uzavřít tábor a zajistit ho proti potulujícím se ledním medvědům. Po návratu do Kalifornie ho čeká překvapení, které je oceněním mnoha let výzkumu. Chtěl jsem vidět, jakým způsobem naše práce na ostrově Devon může pomoci při plánování a realizaci činností s tímto malým přetlakovým vozidlem. Toto je malé přetlakové vozidlo, nový rover NASA pro planetární výzkumné mise. Je plný důmyslných inovací, které dokazují, že za jeho návrhem stojí zkušení astronauti. Přechodové komory již nejsou zapotřebí. Skafandr zapadá do vnější stěny vozidla a to šetří čas i prostor. Na rozdíl od lunárního vozidla misí Apollo, můžete v tomto roveru i jíst nebo spát. Je to takový kosmický karavan. Díky panoramatickým oknům se může provádět geologický výzkum, aniž by se vozidlo opustilo. Byl jsem opravdu šťastný, když mi jednoho dne zavolali a řekli mi, že můžu být členem posádky na palubě roveru při testech v Arizoně. Kandidátů bylo 400. Pascal musel projít řadou testů v Houstonu. Rozhodující však byla jeho účast v expedici na ostrově Devon.
Prodělal výcvik v NASA a nyní je jedním ze čtveřice lidí, kteří jsou oprávněni k řízení tohoto vozidla. Bylo fantastické účastnit se těchto testů. Pro mě to nebyla jen odměna za výzkum na ostrově Devon, ale v jistém smyslu za celá léta tvrdé práce na realizaci projektu Houghton Mars Project. Byl to pro mě skutečně dojemný okamžik. Tvrdé práci a svému nadšení vděčí Pascal za tento šťastný den. Mohl by se stát jedním z lidí, kteří budou nový rover řídit i na povrchu měsíce. Čekají ho však ještě další léta práce. Jedině tak se měsíc může stát první trvale obývanou základnou při dobývání vesmíru. Na českém znění spolupracovali Jan Šťastný, Martin Učík, Gustav Bubník, Libor Terš, Štěpánka Drozdová, Bohdan Tůma, Jan Handl, Jiří Srba, Markéta Vyšínová, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Josef Kušnír. Česká televize 2017.